Tak na místa připravte se! Ale Marian. No, ty tak v pohodě. Teplá. No ale musíš tam úplně odkrájet, co děláš, neodpůvodně. Dobrý, tam je. Ale chlapek. Kraula. Motivaj. Nejsme normální. Můžeš to roztrhat, ne? Ne, mu to musím dát. Samozřejmě předání směnky? Ano, ano, musí proběhnout. Palko, zamávej na kameru! Palo, zamávej na kameru! Přechle zistence. Docela, ale dokáže nohy, jako. Ještě dojedne, ne? Ale fialový, dělej něco. Výborně. S tím moc nic, že? To tam bylo tak příště. To by to trochu víc vody, no. Tak bych to chtěl.